pánové, ladíte své oblíbené Fénix rádio, je přesně tolik, kolik je, a od mikrofonu vás zdraví Luboš Zemanec. No a jak samozřejmě víte, tak startuje pořad Hvězdy jako hvězdy. No a jak bych ji představil? No je slavná, má strašně dlouhý nohy, přijela limuzínou, je trošku nafoukaná, museli jsme vytáhnout koberec, snědla všechno, co našla. No prostě sedí naproti mě Sandra Pogodová. Krásné odpoledne, Sandro. Vy teda kecáte. Krásný odpoledne, já zdravím všechny posluchače, doufám, že mu to nevěříte a že už ho znáte a víte, že kecá. Ale to není pravda, Sandro. Jako přijela jste limuzínou, přijela, nemohli jsme to nacpat k tomu baráku tady venku, nemohli prostě jako. Nesnáší Pogodová na křídlech Fénix rádia v pořadu Hvězdy jako hvězdy právě tančí. To vidíte, co se dívají na video teď opožděně. Já tady tu písničku miluju. Já teda miluju film Krakonoš a Ližníci. Hodně moc. A tahle muzika je nádherná. Tak Sandro, my jsme skončili s tím, že jste říkala SMS-kové číslo a říkala jste, kam nám můžou napsat, a já jsem se nepodíval na mobil, a to nevadí. Nevadí, a co kdybych já ho teď jenom připomněla, aby průběžně ještě kdo se třeba teďka připojil, tak já to tady já jenom zopakuju. Já jsem tady stejně zbytečný jako moderátor, v pohodě, ano, si přesně, to tady to... No. Dneska jsem tady, prosím vás, host, já Sandra Pogodová. Ano. Takže takhle, takže žádný prášky, léky. Ne, a další věc je, že ještě se mi líbí, že jak jsou to bylinky, tak to není vůbec drahý, protože farmaceutické společnosti ty všecko vždycky tak jako napálej, jo, cenově. Jasně, samozřejmě, musí na tom vydělat. Tak ta dračí krev, prosím vás, ta stojí asi nějakých, myslím, 250 korun. Já tu lahvičku používám měsíc a půl a mám z ní... Ani ne čtvrtku, tak čtvrtku spotřebovanou. Takže mi určitě vystačí třeba na 4-5 měsíců za asi 250 korun. Dobrý den. No, ale vy jste herečka, jste bohatá, jo. Že jo? No, přesně. No, jasně. Takže tady vám vlastně Sandra ukázala, no teďkom pijete krásně, ona když pije a je zaměstnaná, tak nemluví. Mě by zajímalo, jestli budete mluvit i do toho kafe. Jako. Já jsem to chtěla trošku probublat. Jo, výborně jste to probublala. Takže Inka Botanika, takže Inka Botanika. Ano, pro nás bohýmany, Bohýmany, ano. Bohemika mě naskočila prostě. Tak Inka Botanika, helejte, jenom to takhle, nikomu to nevnucuju, ale já vždycky i na tom Facebooku to takhle dělám. Já prostě řeknu lidem, co sama beru, co mám oskoušeno, a ještě vždycky upozorním, že občas mě lidi osočují, no kdo ví, kolik za tu reklamu dostala. Prosím vás, já jsem ten typ člověka, zatím mě žádná firma neplatí, opravdu zatím už by měli začít, ale protože jsem dělala reklamu tolika firmám, já prostě mluvím o věcech, které jsem sama u sebe vyzkoušela a mě zafungovaly. Pokud to někoho inspiruje k tomu, aby to zkusil taky, protože třeba něco hledal a nevěděl, co má vyzkoušet, budu velice ráda. Já jsem opravdu chodící reklama věcí, které jsem na sobě vyzkoušela. Zásadně nedělám reklamu věcem, které jsem na sobě nevyzkoušela, protože já umím žít s máma. A když jste říkala, že od té Inky Botaniky jste dostala asi 7 melounů? No, přesně, protože žiju v podnájmu a jezdím vojetou škodovkou, protože mám na účtě 7 milionů. Tak někdo to kreje, že jo? Jezdím tramvají, metrem a vojetou škodovkou a bydlím v podnájmu, prosím vás pěkně. Takže takhle strašně prachatá já jsem. Takhle strašně prachatá. To je škoda, že vy jste mi přinesla písničky, ale my je nemůžeme dát do vysílání, protože prostě už to tam nejde. Ano, už se ale tam samozřejmě nevejdou. Na Fénix rádiu je uslyšíte, my je zařadíme, takže určitě uslyšíte. Mě by zajímalo, pracovala jste někdy rukama? No samozřejmě. Ježiš, když... No tak jste hvězda, ne? Tak dneska už ne, dneska už vám přinesou domů nákup a všechno. A to vypadá, že zase začnu pracovat rukama. Víte, jo? Kolik mých kolegů už teďka třeba, vím, že Míra Nosek, herec, že jo, z Vyprávěj ho třeba můžou posluchači znát, ten jezdí, dáme jídlo, rozváží jídlo. Jako dobré. Kája Zima, kolega taky, Karlíček, Miláček, tak ten teďka začal jezdit, myslím, pro Českou poštu, říkal, že ho nebaví sedět doma, nic nedělat. Tomáš Matonoha, kdysi bývalý saniťák, začal jako dobrovolník dělat v nemocnici, vím, že nějaký další moje kolegyně dělají na poště, jo. Tak kam to půjde teda? Kam půjdete? Heleďte, vypíšete, já musím, přesně. Já kdybych nepsala druhý díl knížky... Tak by se šla kam? do nemocnice bych šla pomáhat. Já myslím, že jste se zbláznila. Ne pomáhat. Prostě. Ne, šla bych normálně pomáhat sestrám, protože jedna věc je, že musíte mít odborné vzdělání na to, abyste mohla zavést kanilu a různé takovéhle záležitosti, ale taky je potřeba personál, který bude umývat ty klienty, který bude roznášet obědy. A to... Vy byste tohle všechno dokázala dělat? Já si myslím, že já bych šla normálně sloužit jako lidem a šla bych opravdu, pokud by mě vzali, tak bych šla do zdravotnictví. To, ve zdravotnictví mám hodně přátel, oni to teď slyší, takže jste připravená. Nevíte, jo? Jako určitě, protože tam je nejrizikovější oblast. Opravdu tam je to nejrizikovější, protože denně jsou tam lidi v kontaktu s covidem. Já vidím některý ty moji kamarádi, jak oni říkají, to je šílený trávit celý den prostě v tom zabalený v tom igelitu, v tom overallu, to je opravdu sauna, to je něco šíleného. A naprosto se před těmahle lidma skláním. A jsou už dost utahaný taky. No. Takhle, to je další věc a myslím si, že ještě zdaleka nemáme tu nejhorší část překonanou, že se ještě budeme divit, jak ty nemocnice budou zaplněný. Takže v momentě, kdy já dopíšu knížku, abych ji měla odevzdat na konci listopadu, takže vám můžu říct, že pokud na konci listopadu opravdu odevzdám v termínu knihu, tak od prosince jdete makat. Tak a ještě se neotevřou znova divadla, budou dál zavřený a to, tak půjdu někam jako dobrovolník a chtěla bych se přihlásit, pokud bude zájem, tak do zdravotnictví a pomoct tam. To je krásný, Sandro. To se mi hrozně líbí. Víte co, já baštím tu dračí krev, tak se aspoň prověří, jestli to funguje nebo ne. A tam je největší no jasně. No tam se ukáže, tam je... jestli to faká nebo ne. A protože my jsme taky ze zdravotnictví, tady kameramanka taky, ale jestli od nás nic nechytí, tak dobrá dračí krev. No, jako vidíte, fakt, my jsme promořený, že nám je ne, jako je pravda, že víte co, my opravdu při té mé práci, my když hrajeme divadlo, mě volal třeba kolega právě, že je nemocnej, který se den předtím se mnou objímal a líbal na jevišti. A nic? A nic. Jako, to není tak, že byli jsme spolu v práci a vy víte, že se tam míjíte v kanclu. Ne. Vy hrajete, my hrajeme. My jsme hráli milostný příběh, my jsme se objímali ten den a líbali na jevišti. A nic. A vzhledem k tomu, že se říká, že covid je 2x až 3x chytlavější než chřipka, jo? Že se lehčeji přenáší ty bacily, proto je to takový problém. Tak si fakt říkám, že asi se potvrdilo, že ty preparáty, co beru, takže fakt zabrali, že, jako dobrý, jo? Že mě jako chrání. Já bych se zeptal ještě na jednu věc. Když jste teda byla studentkou, přejdeme teda ze základky, kde jste měla ty blbý známky, pak jste šla kam jste se rozhodla, že půjdete? Na konzervatoř po základní škole. Tam vás ale hned nevzali, ne? Nebo vzali? Na konzervatoř vzali mě hned a taky mě pak hned vyhodili. No takhle, oni byli takhle až rychlí. Dobře. No vlastně já jsem šla z Olomouce, protože já jsem rodila Hanačka z Olomouce. Jste z Olomouce? Já jsem Olomoučanda. Hana. Takže by vlastně už od malička, ne? Máte nějakého toho panáka, když se probudíte? Nebo... Tak, troška slivovičky léčí. Jo, proto žijete. A mimochodem taky říkali doktoři, že panáček po ránu ideální, že to zabíjí viry úplně geniálně. A se rozproudí ta krev a když si to dáte ještě v té studené sprše, musíte vás to vlastně chladí a hřeje zároveň. Jsou smíšené pocity. No a teď mi řekněte, pak jste teda skončila a šla jste hned hrát, nebo jste šla někam? Já jsem vlastně, ještě jsem to teda dotáhla do maturity. A těžko to bylo nebo lehce? Naštěstí oni pochopili, že herce musí nechat maturovat s tahákama, takže... takže dělali, že nic. Takže s tahákama to prošlo. No a vlastně potom páťák, šesták, to už mě právě vyrazili bez absolutoria, ale já už jsem v té době hrála v divadle ABC, v muzikálu Pěna dní. A víte, že celou Pěnu dní jsem tak strašně miloval, že jsem si to CDčko tenkrát koupil a protože já jsem byl maniakální v té době a říkal jsem si, když si jedno pouštím, tak by se mi mohlo vojet, tak jsem si koupil dvě. Tak to jste byl opravdu, tak to jste jediný, koho znám, kdo si takhle koupil hned. Pěna dní je tak krásný. Krásný. Milan Svoboda udělal nádhernou muziku a pan Vedral to moc hezky zdramatizoval a to se hrálo v divadle ABC a já jsem plynule vlastně z Pěny dní z divadla ABC přešla do kultovního muzikálu, který se hrál na výstavišti v divadle Spirála a sice Jesus Christ Superstar. No tak to vůbec... S Kamilem Střihávkou, no tak tam jsou, že jo, ty ženy těch apoštolů v kompanii, tak a tam to bylo obsazení, že jo, Kamil Střihávka, Danek Bárta, Barča Basiková, tak tam jsem odehrála asi 1000 repríz a pak jsem se po 4 letech sebrala a odjela jsem vlastně na rok do Ameriky jako opér a když jsem se vrátila, tak jsem potom právě pracovala, než jsem naskočila zpátky do herectví, tak jsem dělala na noční, v pekárně, v baru. Takhle jo. Chodila jsem hlídat děti, uklízet byty, dělala jsem ve Wechler Art Company v produkci. Jste dobrá. Já v podstatě, víte co, já jsem se dostala do fáze, že mě úplně jedno, co dělám, hlavně mě to musí bavit. A je mi úplně jedno, jestli budu roznášet dopisy, anebo hrát divadlo. No ale teď mi řekněte, dobře, tak byste se rozhodla, že budete sanitářkou, budete pomáhat ve zdravotnictví, ale ten ksicht prostě je. No. A teď někdo vás tam potká, řekne, je Pogodová, pojďme se vyfotit, budete jako kosmonaut vypadat, že pojďme se vyfotit tak podobně. Možná, že zase je pravda, jak jste říkala, že ono, když by si vás vzalo nějaké zdravotní středisko někde, tak vlastně ono na to může profitovat, protože vlastně ona i ta Pogodová dělá rukama. No hleďte, myslím, že na to budou profitovat v tom případě, že jestliže smích léčí, já když jim takhle projdu po tom oddělení a v každý té cimře s pacientama jim tam přečtu jednu povídku z knížky, oni se hezky zasmějou, uzdravějí se a půjdou domů. To bude luxus. No. Ale jestli si pamatuju 90. léta, tak podobně, když začínaly ty seriály a všechno možný, taky jste byla sestřička, že? Já jsem se proslavila rolí v Rodinných poutách, následně Velmi křehké vztahy. Stáňa Kopřivová se jmenovala sestřička, kterou jsem hrála. Tam byla úžasná. A je pravda, že scenáristka Bártovejm, Kačce a Jitě dodnes jsem vděčná, protože tahle role mě proslavila a díky ní se mi pak už velmi bezbolestně rozjela kariéra. Je, to je hezký. Tak dobře, čtu, co napsal, jo? Takže, ahoj Lubošku, zdravím všechny do rádia, samozřejmě i paní Sandru. Chtěl bych se zeptat, jak vzpomíná na natáčení sitcomu Helena, který moc miluju, kolega, moderátor a youtuber Martin, neboli Kinder Trucker. To je asi na tom YouTubeku, víte? Kinder Trucker nějaký. Ale nejste vy náhodou jako internetový dinosaurus, že ne? Ne. To jsem slyšel tady to označení, to se mi hrozně líbí. Internetový dinosaurus. Tak nejste akční, já to vím, ty sociální sítě. Ale víte co, než odpovíte, vy jste nikdy neřekla jakoby to, tady na videu to určitě bude, ale posluchači, kde jsou ty vaše sociální sítě? Je to www.instagram.com/ Sandra Pogodová Official. Dobře, a na Facebooku Sandra Pogodová. Prostě když na Instagramu anebo na Facebooku zadáte moje jméno, vyjedu vám já, moje stránky. Jo, a se tam akční teda jako prosím vás, moje příspěvky, já nedělám takový to, že fotka, že jsem se ráno vzbudila, mám trošku něco pod očičkem, tak tohle já prostě nás nedávám, já dávám na svoje sociální sítě. Buď načítám veselý povídky z knížky, u kterých se lidi dobře baví, nebo dávám různá motivační videa, kde se podělím s diváky právě o to, co třeba mě zabírá, jak prožívám otužování, co to dělá a tak dál. A nebo tam dávám různé příspěvky o charitě, kde se zrovna snažím pomoct a kdyby bylo dobrý poslat nějaký peníze anebo nějak přispět. Třeba, že vám bouchne guma, potřebujete nový prach. Takže, no ale hodně se snažím vlastně lidi na svém Instagramu bavit, takže já tam mám třeba takovou sérii cvičení, Naked Yoga, což v překladu znamená nahá yoga, cvičíme s Amandou. Já mám výborný takovej nahej overall, Sandro, z divadla. Hodí se to teď. A hodí se to. Nahej overall. Ne, tak to poslouchejte. U nás na Fidlovačce se kdysi hrálo představení V stvoření světa, kde Andrejka Černá, tu budete znát určitě, princezna Zemlejna. Bude brzy taky hostem. No vidíte. Tak Andrejka Černá hrála Evu a Petr Rychlý hrál Adama. A aby po jevišti jako Adam a Eva nelítali nazí, tak se jim ušili overaly strečový v tělové barvě, na kterých byly z protetiky, takže z plastu, vyrobený. Petr měl normálně takový ten pekáč buchet na břiše a dole nářadíčko, že jo, vyrobený, a Andrejka prsíčka, bříško. Prosím vás, to představení už se dávno nehraje a ty overaly mám teď doma já. Takže chodíte jako chlap? A já chodím jako Amanda v tom ženským a točím nahou jogu, takže když se podíváte na moje, na hlavně Instagram, Facebook už mi to zakázal, protože Facebook, když viděl ten nahý overal, tak ten počítač to identifikoval jako porno a ne jako humor. Takže na Facebooku mi to zamázli, ale na Instagramu je tam cvičení s Amandou. No, tak to si pošušňáte. Tak tím já třeba takhle bavím lidi, anebo tím hudebním okénkem a tak dál. Ale my jsme měli dotaz nějaký. Tak pozor, já ho zase opakuju, protože přece už máme nějaký věk, že? Tak už vím, kdo to je ten Martin. Martin jezdí totiž, a teď to Kinder vajíčko k tomu jde, Martin jezdí různě do zahraničí, tak pak kamionem, jo? Ale pozor, on má takový ten zmenšený, on mu říká, právě proto se jmenuje Kinder Trucker. Že to je dětský kamion, ano, jasně. Kamion. Ano. A on tady vlastně píše, Chtěl bych se zeptat, jak vzpomíná na natáčení sitcomu Helena. Tak, a je to pro Martina, jo? Ano. Tak. Tak Martine, zdravím. Na Helenu vzpomínám velice ráda, protože se tam sešla úžasná parta a my s Leošem Nohou, nás si diváci velice oblíbili, protože my nevypadáme jako hvězdy. My jsme působili jako takový pěkný středostavovský páreček. Ano, to je pravda. Na nás si divák opravdu mohl zvednout sebevědomí. Já jsem vždycky říkala, že vypadáme, že působíme trošku jak obživlí Simpsonovi. Jo, taková rodinka prostě. Až tak, jo, no, my s Leošem, pro mě to tak přišlo. A mám výbornou historku, kterou právě jsem napsala do pokračování, tak bude v knížce Buď v Pogodě. Ta povídka se jmenuje Tak hlavně, že jsem populární. Aha. A je právě o tom, že když chcete urazit herce, tak je to poměrně jednoduché. Prostě dělejte, že jste ho nepoznali. Anebo dělejte, že jste si ho spletli s nějakým slavnějším kolegou. Jo. A já mám tam právě, jak si mě třeba lidi pletli s Táňou Wilhelmovou a gratulovali mi k její moc pěkný roli v televizi, tak to je část té povídky, ale hlavně tam mám potom, my když jsme točili Helenu s Leošem, tak samozřejmě na Nově byla tisková konference. My jsme dostali pozvání na tu konferenci, protože jsme hráli hlavní role v tom sitcomu, no ale protože jsme na takovouhle konferenci dostali pozvání poprvé, tak jsme nevěděli s Leošem, že nemusíme chodit už na generálku, stačí přijít na ten přímý přenos. Takže jsme tam přišli jako první, jako hujeři doslova. Nikdo jiný z ksichtů tam ještě nebyl a jenom hostesky takhle chodili po tom sále a lepili na židle jména těch ksichtů, že, kde kdo jako sedí z těch osobností. No a já vidím židli se svým jménem, tak říkám Leošovi, no hele, ještě jsme tady evidentně brzo, já si sednu na tu svoji židli a dolíčím se, ještě dochystám se, abych pak reprezentovala. A Leoš mi říká, já si zajdu někam sehnat pivo. Já si sednu na tu židli, začnu se líčit, najednou přes celou tu místnost na mě začal křičet nějaký tam organizátor. Takže hostesky, nesedáme si na židle hostů, které jsou určeny pro hvězdy a v zákulisí se připravíme na tiskovku, ano. Teď já jsem tak čuměla, jestli fakt mluví na mě. Seděla jste nad svým samozřejmě. Samozřejmě. Teď jsem čuměla, jestli mluví na mě a než jsem stihla cokoliv říct, tak on na mě zařval. No nečuma, dělej. To je krásný. Já jsem byla tak perplex, že jsem jenom tak ze sebe vysoukala a já jsem ta paní, co je napsaná tady na té cedulce. A on tak stuhnul, řekl, promiňte, zmizel v zákulisí a já vidím, jak přichází Leoš. Tak jsem si tak jako rozhořčeně mu chtěla postěžovat, co se mi stalo, říkám mu to, ale už zvednul pravou ruku, ve který měl izolepu a říká mi, buď v klidu, mě si zase poslali pro tejpu, protože si mysleli, že jsem nějaký technik. Takže hlavní já hvězdy. S Leošem Nohou, hlavní hvězdy sitcomu Helena, v ten moment těžký. Nám došlo, že my dva asi po červeném koberci opravdu nikdy chodit nebudeme. Přede mnou stále ještě sedí usměvavá Sandra Pogodová. Máte v obličeji už v pořádku, jo? Jo, v obličeji ještě furt tak je. Jo, je to dobrý, je to krásný. Pořád vypadáte opravdu moc hezky. Tak, já jsem chtěl říct, vypadáte velice dobře, Karle Rodené, ale ne, je to Sandra Pogodová. Je to dobrý. Teď jsem si to na to, že vám je 70, vypadáte výborně, paní Pogodová. To mi napsala taky na internet nějaký lidi, že vypadá, že je 70, tak jsem pak namluvila právě video, kde říkám, že jestli je nějaké dámě 70 a vypadá takhle, takže bych jí chtěla pogratulovat, že to je jako dobrý. Sandro, ono to uteklo rychle, co? No se mnou to jde vždycky rychle. Ale my se blížíme do závěru a já jsem vám tady sliboval, jak tak vás budu... Tak už jdeme do finále za všecko vážení. No dobře, no tak jako... Pamatuju si to, možná přijde i kouzelník, že? Bylo to samozřejmě tak, ano. Možná přijde i kouzelník. To, ale náhodou to bylo hezký. To se milovala, to bylo geniální pořad. Mimochodem dodnes naprosto nepřekonáno. 30 let po revoluci a nejsem si vědoma, že by někdo vyrobil lepší zábavný pořad, než bylo možná přijde. No, už tak moc zábavný teď nejsou. Přesně. Jsou takový hezky komerční. Jsou takový pěkně ušmudlaný. Ale mám tady pro vás vzkaz. Písničkář Vláďa Šunda. A co píše Vláďa? A víte, co říká vždycky Vláďa? Ne. Vláďa Šunda, s ním je Bžunda. Tak to píše Bžunda, Šunda. Tak Šunda píše. Zdravím, zrovna poslouchám pořad s paní Pogodovou. Je to super. Sympatická paní a souhlasím s tím, že ti herci dřív byli mnohem lepší ještě než dnes. No, je pár dobrých herců jenom. Moc vás všechny zdravím. Patříte mezi ty jeho dobrý herce. Je, to je hodnej. Děkuju moc. No, Vládíku, my ti děkujeme. Vládík ten mikrofon dobře zná, u kterého sedíte, on na něj zpívá, vy na něj mluvíte. Aha. No před chvilkou jsem zpívala. My už jdeme do finále. No ale hezký to je. To je škoda, že to tady nemám, já bych to tam dal. Že? Sandro, my se určitě uvidíme, že jo? Já si myslím, že taky myslím. Sandra mi věnovala knihu a my už vám řekneme, i když my můžeme přetahovat námi. My jsme říkali, že budeme soutěžit přesně ale o knížku a o audioknihu. Teď je to ukazuje na kameru, ale to už možná bude potom neaktuální, protože jste říkal, že kamera je mrtvá, takže on už to pak proběhne jednou. Ale pro ty, co nás poslouchají, a bude to i na Facebooku, to vyskočí, Sandra připravila knihu, připravila tady. Sandro, já mám takový nápad. Já nevím, jak hodně vás uvidí kamery. Tahle vás uvidí trošku, když to položíte, pak už ne. Já Sandro, psát takhle, to já umím psát, aby jo, to tak vypište nějaký věnování speciálně a víte co, napište tam něco pro facebookového výherce. Já jsem dneska říkala, že smích léčí. Ano. Tak pozor, píšu do knížky, jo. Tak co tam píšete? Smíchem ku zdraví. Ano. Ku zdraví. Tady napíšu Sandra Pogodová. Takhle, hele, ukazuju to na kameru. Ano. Jo. Takhle budete mít, můžete vyhrát teda Hoď se do Pogody s věnováním, jo. A to stejný udělám tady u té audioknížky. Tak vypište a řeknu ten zbytek. Mimochodem musím gratulovat, moc se mi líbí váš název rádia, protože Fénix je bájný pták, který povstane vždy z popela. My jsme to vždycky hezký, každý ráno. Takže vždycky ráno povstáváme z popela, než jdeme vysílat. Ano, přesně. Takže moc se mi to líbí. Takže vy nikdy nezaniknete, že i kdybyste měli trable, tak vy potom jako Fénix povstanete z popela. To je moc hezký. A vy máte ještě tu černou, když už jste trošku opálená na černou. Já už jsem trošku sežehnutá, ano. Takže Sandro, já vám musím ale v tuto chvíli hrozně moc poděkovat. Bylo to nádherných 180, no asi 190 minut. Ano. Plné smíchu. Já vám popřeju, Sandro, abyste prostě byla pořád svá a pořád člověkem, víc asi stačí, protože talent máte, ten je prostě, ten se nedá zakrýt nějak. Děkuju. A co byste si ráda zahrála někdy? Máte nějakou vysněnou roli? To je tak blbá otázka, ale já ji dávám. Ne, víte, co mám teďka? Já vysněný role to už nemám vůbec. Mně naopak se teďka děje období, hodně mě baví být už sama sebou. Vlastně jsem zjistila, že mě nejvíc baví teď tam moje talk show, kde jsem prostě za Sandru Pogodovou a sdílím svoje příběhy a jsem fakt jako vyloženě za sebe. Baví mě to úplně nejvíc, než hrát nějaký už teď role. Takže docela jsem si začala myslet na to, že by mě do budoucna bavilo dělat normálně talk show. Mě by fakt dělalo dělat klasickou talk show. Úplně mě opouští klasický hraní. Hodně mě baví to psaní. V tom jsem se taky hodně našla, asi tím, že je to pro mě nový. Ale čím dál víc mě baví zůstávat sama sebou. Takže Sandro, buďte sama sebou. Buďte pořád takhle, kolik vám je dneska asi 25 nebo 24. Plus 20, ano, nádherný. Ne, buďte pořád takhle hezky mladá, protože když vy nebudete stárnout, tak já taky ne. Jo, to je pravda, my jsme stejný ročník, to je proto, fakt. Takže vy jste pořád mladá holka. Takže Sandro, bylo mi ctí, bylo to krásné, bylo to božské a budu se těšit příště. Já moc děkuji za pozvání, zdravím všechny posluchače, přeji vám spoustu dobré nálady a zdraví. Tak jo, mějte se krásně, naslyšenou. Mějte se. I feel a premonition that girl's gonna make me fall.